Teď. Joj, to je také silné světlo. Zasni to! No. Zasni to. Já nemám žádný vtip. Jak teď to kopnu ti do prdele. Taky vypij to, Dušan. Hajti, Dušan, bakero, a mám to. Ne, řekni nám, prosím. Já, co ti máme já říct, jaký vtip? Tak jako si pamatuješ básničku ze školy. Ano, ve škole, co jsme dělali my ve škole? No co? Krát jsem svačený tenkrát. O Bertíku Richardovský. No tak pozdravuj ho. Furt, Bertík. Kade kamera a... Svačil, on měl vždycky rohlíky. Naše fajn pomazánka, šumka. Měla, tady se dívej, tady se do toho. Jo, a vždycky, a tady, já nevím, to měl. Láďa Bartoš. Jirka, nevím, Láďa Bartoš, někdy jenom loupáky někdy. Kada Mešklava vždycky každému se zebral, nic se neměl, kluci si pryč, a my kamaríky, víš, oni si třeba někam šli, a nikdo my jim to tašky, každý si to zebral třeba jeden rolík, jeden loupáček. A od Mihokových, a koho znáš od Mihokových? Co, jaký Mihokových, ale? Z Brna. Tady to Beňo, ne? Beňo, ty. Víš, že umřel Beňo? Jo, ty on byl úplně oni nemohli ukázat. Hej, a koho ještě znáš, ale, koho ještě? Jako Beňo, od Mihoku, Ivan, každého znám, ne, no, Ivan. A ještě? Všecky, ne, Reného, ne? A z Holek? Z Holek všecky, neznám. Jméno řekni. Je Nataša, Růžena, ta druhá ten... Kadevdík, ande kamera. Růžena, Olina. A ta nejmladší? To je nejmladší, ona tady není. Však byla tady, vydala peníze. No a... Či sám povody herna udělala, přes 20 000 udělala. No počkej, jak se jmenuje, ale? Já nevím, jak se ona jmenuje teď. Jak? Vlasta, ano, správně. Vlasta. Ty jsi, Dušan s tam normálně seděl, na to bavil jsem jako pivo. Vlastně? Třeba ahoj Vlast. To jdeš do toho. No. Dal jsem si pivo, jako já jsem měl pár drobný, dal jsem si pivo. A ona za chvilku přijde a pově, ok, Míška jsem vyhrál 20 000. Chytla ten jackpot, já nevěřím. Jdu se tam podívat a chytla to, protože chytla ty maxi, víš ty maxi? Maxi psi. Ano, ty maxi psi. Chytla a dala mi, hned na ruku mi dala. Kolik mi dala? Asi 200, mi dala a ještě ráno. Jsem mu viděl, že šel nakupovat. A já se šel jsem nakupovat, a Míšku po cenu nakupíš. A ještě mi dala přes 100. No tak chceš jako něco vzkázat? Jo, zkážem, Vlasto, líbám těla, Vlasto, zdravím tě, teď jsem byl nedávno, teď do Dušana, teď dneska jsem byl u vás a tam u Nataši přišla ta její sestra, teda její čaj přišla, dcera. Její dcera přišla, Nataši, ta přišla, ta starší, myslím, ne ta mladší, ona má 2, ne? Myslím tu starší, to jsem taky mluvil, ona přišla dneska v neděli se vrací tento týden. A ještě nějaký básničku aspoň ze školy, třeba tu Osiřelo dítě. No ale to taky známe, žádné básničky vypítovi, moc dlouhý. Tak písničku třeba. Vrce dívča okolo mě. Vrce dívča okolo mě. Udělej kolečko, moja galanečko. Budeš moja. Já už skoro neznám. Budeš moja. Vypítov. Budeš moja. Ale jaká ty oči jdeš, silný světlo. Tak jo, tak zamávej ještě všem. Ahoj Vlasto. On to stejně dostane Jirka, ne? Co? O Jirkař. Ale on to nebude vědět. Jaký Jirka? Ta bratránce Jirka zná. Nech si zahry na saxofon aspoň. Vypij to. Zahry na saxík. Nemám saxin. A nehrám na saxin.